Holy moly, je to teprve chvíle, co jsem ukončil první díl. Chtěl jsem si chytat Geoduda, chtěl jsem si Geoduda a hned se tady spavnul tento. Shiny Geodude. Shiny Pokémoni jsou velice vzácní, jsou silnější než normální klasický a mají hlavně jiný skin než klasický Pokémoni a tohle je prostě hned první den. Shiny Geodude, my god. To musí být náš, au. OK, nezabili jsme ho na první úder, takže to znamená, že má abilitku, která působí to, že nemůže být zabit na první úder. A! Shiny! No, to je prakticky druhý den na serveru a mám prvního shinyho. Nice. Tak toto prvenství už mi nikdo nevezme. Úplně jako ten předchozí Jodu měl Everstone, což je bezvaná věc na množení Pokémon, ale to se pro někdy jindy. Ale tento shiny... Jolly Nature, Huge Grow, OK. Ale je to shiny. Magnitude, to je dobrý spell, Rollout, Tackle. Jo, cannot be stardy, nemůže být zabít jednou ránou, což je super. Ale shiny. Shiny Geodude, pána boha, to je super začátek, to mě fakt jako velice potěšilo. Nic, tedy já budu pokračovat dál tady do toho dolu, který jsem tady objevil, mi tam trošku víc lávy potřebuju. Nejlépe by potřeboval najít nějakou vesnici, kde by byl diamant, a nebo se prokopat k diamantu, aby se mohl udělat místečko na utravování Pokémon, nemusel bych čekat každý den na večer, ale tak. Potřebuji si udělat počítač a další věci, takže hej. Nic, musím do podzemí nazbírat nějakou trudu. No, budu pokračovat za chvíli, až zase narazím něco zajímavého, ale to je shiny, jo. Bezvaný začátek. Sakra, pláva. Konečně ráno a první, co mě přivítá, je portál do Ultraspaceu. No, do Ultraspaceu s nějakou ještě chvíli nepodíváme, ale nějak tam budu moct. Tak si to projdeme, koukneme se na nějaký ultra beastý, když tam uvidíme absolutní prd. Ale tak hej, vždycky tam minimálně ten loot je a nějaký ty věci navíc. Oh! Můj první boss, můj... Marin, neruš mě, mám něco důležitýho. Můj první uncommon boss. Bossové jsou tu 4 úrovně, uncommon, rare, legendary a ultimate. Uncommon je opět levelu vyšší než já, rare o 10, legendary o 15 až 20 a ultimate o 30 levelů. Samozřejmě všichni ty pokémony jsou silnější a blablabla, prostě jdem na to. A hlavně když je porazíte, máte z nich speciální loot, takže dáme harp, drap, aby jsme ho... No, A to moc snipe není, kámo. Ani to tady není moc snipe, zkuste to. Holy shit, pardon. Holy moly. Tohle moc dobře nevypadá. Ale nic tam nebere, jenom se buffuje. Takže na jednu stranu dobrý. Ale bojím se, co z toho vzejde. Zkusím toto, panitu. Ona má Ember. Aby ho mohla vypálit do základu. Ukáž? OK, beru to zpět. Takedown, taky nic. Tak Storm. To je horší jak Kokuna, pane bože. No nic, zkus ho upálit. Je to malá šance na to, že začne hořet a to by nám dost velice pomohlo, protože nemám žádného jedovatého Pokémona. Já bych použil tady na takové, řekněme, těžší bose, nebo těžší fighty. Kdy prostě ten nepřítel má vysokou obranu a já jsem prostě nucený ho zabít nekonvenčním způsobem. Tak bych to řekl. OK. Tak pojď. Ježišmarja, nezačne hořet ani na boha. Ale ubijem ho. Není to nic. Extra, čekal jsem nějaký trošku rozumnější boj, ale ubijem ho. Teda... Pomaličku pálíme. Hodně pomaličku pálíme.
Pane bože, kolik to má obrany, teď to je neskutečný. A konečně dole. A co jsme dostali? Ano, Macho Praise, nějaké kůže a Jampa Chatberry, OK, to není zrovna nic extra, ale Macho Praise. Můžu hodit Geodudovi, tomu by to mělo využít, pokud se nepletu, i když nejsem si jistý teďka. Já bych se podíval, co to přesně dělá, ale to uděláme mimo. A žádný šelka tady zase není, že jo? Aby vám ho ukázal. Samozřejmě, že ne. No nic, no. Já tedy zase půjdu na lov tady těchto těch králíčků. S těma modrýma nebo červenýma ouškama. Na to by mi padl poslední glowstone. Mě padne poslední glowstone, tak prostě můžu utvořit ten počítač, dokud nevze to, co jsem nachytal doteď. Jestli to má nějaký vůbec jakože cenu. Jestli mají nějaký význam, ale jestli jsou vůbec dobří. A jak vidím, tak tady momentálně zase žádnej není, páno boha. Ale ne, mám shiny, mám dobrýho startera. Ježiš, tež pony tady je. OK. Terrenel level 12, toto je Construct Site. Gym of Little Construct Siting Buildings. To je Construct Gym. Ten si rozhodně dám, ale příště, jako je to na level 12, ale já nemám ideální pokémony ani ideální seskupení pokémonů na to, aby tady tohle s tím dobojoval. Ale to nevadí, zjistil jsem, že prostě kousek od mého domu, nebo kousek, jakože, je to tak asi 500 bloků, ježišmarja, táhni dva, jekenci. Určitým směrem tak je této městečko, tady je Berýc, jo, já mám tak na zemi, ok, já si to vezmu. Shopkeeper, hurá! Rock Tomb, ne. Focus Blast, to je super. Shadow Claw. Nic moc nabídka, ale já stejně nemám na to. Můžu ti prodat něco? FCT Berries. Jo, našel jsem Rare Candy. To je velice dobrá věc, to neprodám, jako stojí 2000. Ale abych vám ukázal to. Co teďka udělám a co mě asi spousta lidí odsoudí, co tu hru trošku znají. Ale magnet, to se šikne. Reading a Oldrot, hele Oldrot bych si vzal. Tohle si vezmu. A i toto si vezmu, to tady nechám. Gold nepotřebuju. To je jedno. Vím, že mě za to spousta lidí asi odsoudí a ukřižuje a já nevím co všechno, ale hej. Glowstone na zemi. Ale tady vidíte, v každé této zimě stanici té zdravotnické jsou věci, které si tady můžete vzít. A já to, co udělám, prostě si je vezmu. Samozřejmě, že jo, tak nenechám to tady ležet, jsem tady momentálně sám, takže to jedno, ale vezmu si je. Diamantový jo, doložím pár věcí, asi proto skočím. No, pozbírám ty věci. To nechtěl. Pozbírám ty věci a udělám jednu hnusnou věc. Jako, jsou tam dobrý věci, je tady Antorite proti jedu, uzdravení, elixíry, a hyperpoušný, Ice Healy, Event King, probuzení při to, vylečení paralýzy a další věci. Ale vzhledem k tomu mé situaci, jaké se nachází, tak první co udělám, přijdu sem, to. A všechny tyto speciální, no tu Rare Candy, ne, Rare Candy je speciální drop a když to dáte na Pokémona, tak mu dáte jeden level. Na mých level je to prakticky blbost dělat něco takového, ale schovám si to a v budoucnu to 100% využiju a teďka jsem prodal všechny. Měl aspoň mám 11 000, super. 11 000, mám si koupit pokébaly nebo ne? Moonball, Heavyball. Je tady všechno možný, no, ale tak hej, Ultra Ball, Dive Ball. Já mám rád Dusk Bally. Já si vezmu zpět Dusk Ballu. A víte co? Já si ty boly můžu vytvořit samozřejmě, že jo, ale tak hej.
Teďka půjdu zpátky domů. Budu se stále snažit najít ten bauxit, ať si můžu udělat ten prvý počítač. Ale tak... Pokébaly se hodí, co když najdu něco, nebo potkám nějakého Pokémona, po kterém bych toužil, nebo pokébaly na to, aby se si ho chytil. 16, to nebudu pokoušet štěstí. Jako jinak se dá přes tyto trenéry, že na ně zautočíte a dostanete z nich peníze. OK, tak jsem připraven na to, jo, jinak tady jsou zbytky jakénce jako vždy. Jsem připraven na to, abych konečně udělal ten počítač, tudíž si vezmu, jo, glowstone mám u sebe, redstone jsem si taky vzal, adamant, aluminium mám, ale potřebuji ještě nějaký ten sand. Myslím, že to je 6, že jo, je to 6 snad. No, uvidíme, to hned zjistím. Ale mělo by to být 6 na... Sakra, pěkně, protože mám 5. Aha, tady jsem jeden nechal, dobrý. Tak, 6. Mohl bych si udělat taky ten další truhličku, protože tady jsem začal ten bordel skladovat těžce. No, potřebuji prostě 6 na to, abych... mohl... Udělat si to počítat. To bych tady mohl nechat, anebo spíš vzít to něco a tady přidat. Jo, tady se to nesmaletí. To stejně, tady budu smaletit další věci, takže to je jedna. No, první, co si uděláme, je glowstone klasický. Ten pak vylepšíme na tu lampu. Super, to je první část. Jo, budeme si muset udělat platy. Tudíž znova přijme tady k naší kovárně, akorát z druhé strany. Ne z této strany, kde jsme vyklepávali pokébaly, ale z této. Položíme a jdem klepat. Potřebuju těch plátů, myslím 6 na jeden počítač, takže to je docela drahý, hlavně tady ten bauxite se těžko hledá. A pff, je to zdlouhavé. Vidíte, odevčali jsme nové recepty. Čistit fosílí, healerský pult a počítač. Při každém vyrábění těchto věcí, jakože počítačů a další věcí, máte šanci na to, že vám spadne část polygona, což je Pokémon. Můžete najít, potřebujete 4 části a pak toho polygona můžete poskládat a vyvolat si a pak si ho normálně chytit jako klasického Pokémona. To je super, ale jakože šance je malá na to, že vám spadne nějaká část, takže nepočítám, že by nám teďka nějaká spadla, ale náhoda je blbec, mám shiny Pokémona hned druhý den, takže je to dost možný, že se to stane. Kdyby se to stalo, bych velice rád, i když říká, nemám to jak teďka využít, protože polygon je v rozmezí 20 až 45 level, nebo 50, 20 až 50 level se může vyvolat, nevím, teď asi nejsem jistý. No prostě na vysokém levelu a na mě to ještě pořád příliš moc. Ještě se mi to nespavnují ani legendárky, ještě nemůžu ani zabít rare bossy některé. No některé, většinou rare bossy, uncommon boss, ten zelený, to jsme zabíjeli, to jsem zabil není kvůli tomu, že měl jenom defovací spely. Což je taky zajímavost, každý Pokémon má prostě jinou tu přirozenost, jakože, tu nature. Ale taky každý boss má jiný spely, jiný věci, co umí, jiný kouzla. Každý je Pokémon je jedinečný, má jiný IV, má všechno jinačí. Velikost, tady myslím, že je 12 různých velikostí. Když to vezmu, jo, 12, no, ne 12. Speedme, Small, Round, Original. Ne, 9. 9 velikostí Pokémonů. Enormous je největší, Pygmy je nejmenší. A originál je klasika, prostě jejich přímá velikost. Už by to mohl mít už jenom poslední dva. Zase jich tady nepotřebuji udělat těch plátů, ale to dělám preventivně. Ať se nenudíme. Nebo spíše by se asi nudíte tím, že tady klepu do toho, ale tak hej. Už jenom poslední to přežijete. A pak se půjde konečně podívat na ten počítač. A dělej. Pic. Hurry we go, hurá. A to bylo utrpení. Ne, pro vás i pro mě, nebojte. Tak, uděláme si skleněné desky, toto vložíme semka, tady si vložíme tyto. Hele, já mám na dva počítače, jo, ale nemám glowstone. Víš,
To je smůla. A první počítač je zde, hurá! Tak se do něj rovnou kouknu. Co tam pěknýho mám. Jo, já jsem chtěl Larvatara. To je kamenný a grounding. Bite, Lee Storm a Sandstorm. Oni jsou tento Larvatary asi... Smadl a Gentle Nature. To není ideální. Já jsem tady chytil Absolona. Což je Dark Pokémon. Což je taky docela dost dobrý, ale jakou má Nature. No, tak jako. Careful Nature. Mám tu Chikoritu. Další Grass Pokémon. Lax Nature. Taky úplně na prd. A tohle je taky chlapík, Eevee chlapík, a jo, The Baby Doll Eyes, a no jasný, Gigant Grow, Bold Nature. Oh my goodness, všechno jsou to chlapí, to se těžko bude pářit dohromady, to jsou všechno chlapí, a tohle je taky strašný, Modest Nature. To The Fletchling mi udělá radost. A neudělá Mild Nature, taky nic moc, ale BG. Quirky, no. OK, stalo to se zapad, mohlo to být horší, ale stojí to za zapad, budu muset nachytat nějaké lepší pokémony, jako abych aspoň trefil tu nature správnou na ní. Ale když máte to fyzickýho pokémona, on dostane tam... on tam dostane zvýšené ty speciální útoky, to je docela špatný. No nic, pro dnešek to ukončím, zkusím si sehnat ještě druhý počítač a konečně začnu stavit tady ten dům. Tím, že se tady připojí na ten svůj důl. To se tady udělá důl, je to asi až do 10. patra, jako do 10. bloku a nic, ani ťuk ničeho, to bych potřeboval, tam není prostě a já nevím, co s tím mám dělat. A nic no. Čená, děkuji za shlédnutí, uvidíme se příště tady u našeho Pixelmonu a no, že mám ještě jenom děkuji za shlédnutí a mějte se zatím.